Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tady máme další vlog z akvaparku a dneska pojedu do Aqualandu Moravia. Pojedeme hodinu a půl cesty, takže uvidíme se až v akvaparku nebo někde v polovině cesty. Zatím čau. Bylo to dneska takový celodenní vlog, takže doufám, že se vám líbilo. Jestli chcete další takovéhle vlogy, moje denní vlogy, tak určitě natočím a třeba ne z akvaparku a třeba až budu mít nějaký zajímavý den. Tak jo, já s váma loučím, mějte se krásně a čau.